Ahoj všichni, další díl Phantomcraftu je tady. Jak jsem sliboval v minulém díle, je tady i Kukman. Čau. Takže už to zase bude to pravé superovské hraní. Rozhodli jsme se dělat na nějakém společném projektu a minulý týden jsme tady rozplánovali a postavili jsme tady takovou polokopuli Minecraft style. A bude taková PvP arena, takže už se tady tak jako rýsuje, jsou tady konstrukce z hlíny a proč jsem to nezakomponoval do nějakého videa, důvod je takový, že by to byla nuda, protože jsme to tady propojovali celé asi 2 hodiny, takže a co dneska? Dneska to budeme zkrátka dodělávat, vysušovat a nějak možná ještě něco. A nějak pár srandíček, nebo nic takového. Dobře, chceš nějaký sen nebo Grail? Jako první, jako Grail mám dost, ale teďka je otázka, jakým způsobem to začneme dělat, protože... To je otázka. Asi bych to udělal tak, že to rozdělíme nějak třeba na čtvrtiny a uděláme to po čtvrtinách. OK. Takže začneme třeba jakože takhle. No, to teda bude na dlouho. OK, no. Hraje Minecraft hudba? Jo, chceš. Jsem se lag normálně. Jako psali, že prý tu Minecraft hudbu změnili. Jakože je trochu lepší, ale není to full můj obor. No, já to taky úplně nemusím, no. Je výhoda, že to není copyrightové. No, tak jako jiné, no. No, je to takové, no. Ne. Nevím, no, že by mi to nějak... Přidostlo k srdci se úplně říct nedá. A už mi došel. Jo. Já ti hodím nějaký, jenom to tady dodělám tu. Pokud si říkáte, proč neumíráme pod tou vodou, tak máme conduit power, který jsme předváděli v našem preview 1.13. Pokud jste nevěděli, že se podívejte. První v Česku let's play, by the way. Je to kvůli tady tomu, kvůli tady té konduitce a je to v podstatě ta síla taková, která vysílá signál, je to v podstatě taková vymoženost, kterou když si položíte třeba do oceánu a dáte kolem tady ty prismariny, nebo jak se to jmenuje, je to prismarin, dáte kolem prismariny, tak vám to bude dávat takovou super conduit power a nebudete umírat. A je tam i nějaká regenerace, ne, k tomu, nebo je to takovýho? Máš tam... Regenerace tam není, ale zaprvé máš Night Vision pod Night vodou. Night Vision, no. Ještě něco tam potom, je? Speed nebo něco? Potom jako jo, že můžeš dýchat pod vodou, no, a potom je tam ještě jeden bonus, a to je, když jsou v okolí příšery, tak jim to dává damage. Přesně tak. Sice se to jako nějak, jsem se díval, tak se to nějak nepoužívá na farmy. Ale je to docela zajímavé, jako... Já jsem viděl, že se to používá, že to mají někde místo trapky. Na mob trapku, že jako to mají. Jo, jako je to možné asi to použít, no. Jako on první, máš ještě nějakou hlínu? Nemám. Okay, no. Máš gravel ještě? Jo, něco jo. Vidím nějaké ty. Okej. Okay. Je problém hlavně v tom, že se to musí na něco pokládat. Takže se tady musí udělat aspoň z něčeho. Prostě podloží, no. Tak se může začít vysušovat. Případně tohle bude trvat docela dlouho, no. Mi došel. Ale co ještě něco? No, i takhle jako když jsme si to rozdělili, tak to potrvá jako docela dlouho, no. Či jenom tady na tohle padlo strašně hodně toho štěrku. No právě.
kdybychom měli spát, že... Víš, co já udělám? Já zatím, já ti hodím štěrk. A já udělám to, že zajdu... Zajdu k těm Guardianům. Tam by měla být někde... Tam by měly být sponže. Ještě. Mm-hmm. To funguje, to jsem jen zkoušel. Takže to pokládá do té vody, tak to jako nasákne vodu, jo? Jo, jo. Když tak udělej, že to ještě víc rozděl. Že to udělej třeba ještě to, co máme teďka, tak to rozděl ještě třeba ještě na čtvrtiny. Že ono to nemá zase takový velký dosah, ty sponže, takže... Počkej, já potřebuji dveře, co? Dveře si musím ještě udělat. Když jste se ptali, proč jdu dělat dveře, tak je to z toho důvodu, že dveře je jediná vlastně věc, která není ještě přidaná, že když ji položíte do vody, tak můžete vlastně dýchat jako kdyby přes ty dveře. No je to možná schválně. No, či ono, oni jako předtím dělali to, že i třeba torče, předtím se mohl přes ty torče nadýchávat, že jo? No já tu dám stony. Mhm. Dělej to jak budeš, jak to považuješ za vhodné. A chceme to udělat ještě tak dobře a využít ty 1/13, že jakoby tady neuděláme nějaký speciální vchod, uděláme tady prostě jenom takové potrubí vodní, které povede, nebo taková vodní cesta, která povede od toho spawnu, že tam někde prostě skočíte a pak proplavete přímo sem. Zdůrazňuju, že prostě kdo chce hrát, tak prostě hned napíše. Říkám prostě jakékoliv omezení, žádné omezení, prostě napište. Já vám když tak něco řeknu, když něco nám budete splňovat. Jako asi hlavní podmínka je Origo Minecraft, poněvadž to je tak jako bez toho se fakt nepřipojíte. Mm-hmm. A pak se budeme mít trochu času na hraní, no. To je tak jako asi jediná ta, co takhle tady moc nefunguje v tuto dobu. Ale snažíme se to regulovat. Mhm. Tak jo, takže... Uděláš to, jo, přesně takhle, no nějak. Takže máme tu, potřebujeme pece. Pecínku. Já to rozdělím třeba takhle na 16. Máš uhlí? Jo, mám. Jsi říkal... Wet sponge. A mě bude se to dělat zaprvé od zhora a... To druhé se to musí dělat jako docela rychle, no, když se s tím vysouší. A hlavně dělej to až potom, až když jich máš víc naraz, protože se to pak takhle zadělá, no. Já jsem to chtěl zkusit to položit. Dívej, takže musíš to udělat nějak... Počkej, tady se to tady zadělám. Čím se to nejlépe těží? Knumpáčem asi, ne? Ničím. To je něco jak sklo třeba. Prostě nemá nic. Rychlého. Ale na sklo by něco mohli přidat. Takže musíš. Třeba nějaký hammer. Jo. Dobře. Takhle ano. Akorát jak je to, furt je to docela velké, takže je to docela plítva. Jo, já si to mám položil. Jej. Takže jak jsi zrobil? Ježiši, to jsem nechtěl, sakra. A jo, no už, asi už jsem to... pomalu se blížíme. To jsem tomu dal, no. Tady? Good. Good. Tak. Máš jedno prostě, čím to kopeš, to si kope prostě pomalu. Hmm. To tak jako houbo, taky molitan trochu, no. Tak a teď máme čtvrtinu z čtvrtiny. To se bude hodně dělat, no. Já mám stále nějaký sestřík, abyste se nenudili. No.
Hlavně nějak teďka se musíme dostat ven, tak to bude asi nejlepší podlou. Ok, teď tam musím někudy vlíst, jo. Ok, teď se to rozdělí zase tady. Víte, že jak jdu, jak jsem ve vodě, tak jde přesto vidět, ale jak jsem, jak nejsem jakoby pod vodou, tak přes to sklo jde trochu hůř vidět, ale je to docela pěkné, jako, co docela dobře vidět. Ne úplně nejlíp, ale je to dobrý ten přechod takový. To skvělý. Ukáž, tohle vysuším, to bude rychle. Ještě tady je nějaký prcek. Good. Ještě teď můžeme to tohle teče. Můžeme sundat. Škoda, že nemám nějakou torč nebo něco. Jo, vlastně já mám ty lanterny, co? No, ukáž. Polož někde. Vypadá pěkně. Možná dneska spíš jenom to vysušíme a uděláme když tak tu cestu a příště bychom nějak třeba dodělali ty doly, důlní metro a udělali bychom podlahu. Mhm. Jak, podle toho, jak uznáme za vhodné. Kde se tam dalo dostat? Tudy někde? Vrchem vlastně nějak, ne? Kudy jsem se tam dostával? Tu. Hop. Teď, já jí to zadělal. Se to trošku zadělal, no. Je. Yeah. Počkej, a hlavně sbírej ty sponge, ať... Ať je to, ať je nezastratím. Jsem se tady trochu zavařil, jsem myslel, že to skopu, ale... Pak jsem si uvědomil, že to nepůjde. Tady, aha. Tak, sakra. Tady teče tady? Voda. Co už mi došli mi zase. Kousíček ještě. To stačí z jednoho bloku, ne? To je čtyř. To je čtyř. Tak, já to začnu sbírat. Takový pocit, že nám dojde uhlí za chvilku. Je to ježíš zas. Jo, a podle mě ještě máš, když máš ten, jak se tomu říká, co jste věci. Conduit power. No. Tak kopeš stejně rychle pod vodou jako normálně na souši ještě. No, to se mi právě že nezdá. Když je to možný, jo. Jak jsem kopal, tak se mi nezdálo, že kopu nějak. Ale to bylo proto, že jsi si jako kdyby nestál na bloku. Jo, takhle. Tak to jo, to je to možné. Já vemu koulo, cuť. Pokud si říkáte, co jsme tady vypalovali, tak se tady vypalovalo písek. A brali jsme z toho sklo. Tak pomáhal nám tady, fakt hodně nám tady pomáhal krtek. Tady. Tak, super. Počkej, počkej. Já mám silk touch. Já mám Fortune 3, tak možná proto, víš no, co? Ježiš, aha, tak to ne no, to ne to no. Trochu blbost. Já to tak. Musím přepalovat. Co ještě, tu někde to je. Good. Všude je plus taků těch, takže to tam na flaky dobre. Co nejvíc. Se to nepřepaluje, aha, protože tam nic není. Tady je toho nějak moc. Už mi došli. Zase. Je nějaký mám ještě. Fuck.
Počkej, já rozsvítím. Cítím plyn, rozsvít. Třináct, co to zanesu? Tiriri, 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 tiriri. 17 je to třeba loka, už dobré, nejde. Máme to. Super, tak máme jednu čtvrtinu. Nice. Chám přepalovat. Ten způsob je hodně dobrý. Tak to je nejlepší asi, no, jak to dělat. Protože potom, když máš jako nekonečně písku, tak možná by to bylo s pískem taky dobré, ale... No to si teda dobře, to teda jako prčí, to... Sukruji. No on tam prostě, on to nevyplave. To si dělám ten ještě. Jo, že to se musí dělat bum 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 bum. A už mi došli. Už to ti dělám. Okej, tak tohle dosušíme a já to zapíchnu.